Čeští dezinformátoři v kauze Vrbětice neustále pomáhají ruské propagandě. Staví se na ruskou stranu a odmítají jakékoliv zapojení ruských operativců do této operace. Na některých webech je situace kolem Vrbětic popisována jako fraška, či konkrétně fraška CIA. Jiný článek zase píše, že se jedná o další díl nekonečného seriálu proti ruské hysterie, tentokrát s názvem Kauza Vrbětice, a o dva řádky níže se můžeme dočíst, že je to celé jen vyfabulovaný teatr. Není překvapením, že minulý týden nahráli ruské propagandě na smeč a pomohli jí jak minulý, tak současní prezidenti České republiky. Václav Klaus se stal hvězdou nového pořadu Lubomíra Xavera Veselého, který se jmenuje pane prezidente, kde mimo jiné prohlásil toto. Vrbětice jsou česko-česká kauza s Ruskem nemá společného vůbec nic. Tento rozhovor se stal předmětem pochvalných článků na třech dezinformačních webech. Na parlamentních listech, na Sputniku a na CZ24 News. Tragéden týdne se nám opět stává prezident Miloš Zeman. Ve svém nedělním rozhovoru pro rádio Frekvence 1 opět tvrdil, že v kauze Vrbětice existuje několik vyšetřovacích verzí. Nicméně toto tvrzení již bylo mnohokrát vyvráceno jak premiérem Babišem, ministrem vnitra, nejvyšším státním zástupcem, tak i šéfy policie i Národní centrály proti organizovanému zločinu.